pátek 14. října proběhlo v prostorách Senátu České republiky setkání předsedů vlád Visegrádské čtyřky. Petr Nečas přivítal předsedy vlád Maďarska a Polska, Viktora Orbána a Donalda Tuska. Předsedkyně slovenské vlády Iveta Radičová se oproti původnímu plánu setkání nezúčastnila. Česká republika předsedá Visegrádské skupině od 1. července 2011 do června 2012 a mottem českého předsednictví je Visegrád inovativní. Na tiskové konferenci ve Valštejnských zahradách Senátu předsedové v krátkosti shrnuli hlavní body svého předchozího jednání. Co nás nejvíce spojuje, je kohezní politika. Chceme silnou a efektivní kohezní politiku, která bude podporovat především konkurenceschopnost Evropy, Evropské unie, globální konkurenci, ale která zůstane i nadále myslím hlavním cíli nástrojem, který má přispívat k podpoře méně rozvinutých států a regionů. Do jednání předsedů vlád Visegrádské rady byly zahrnuty i postoje zemí vůči politice v Bělorusku. Na svobodě a nezávislosti, společnou solidaritu s lidmi, kteří v Bělorusku usilují, aby zde byl zaveden standardní systém lidských práv a svobod. Klíčovými tématy summitu zemí Visegrádské rady byly problematika Evropské unie, projekt východního partnerství a podpora zemí západního Balkánu v jejich evropském směřování. Předsedové vlád na summitu jednali o novém víceletém finančním rámci EU pro roky 2014 až 2020, přijetí eura a vnitřní soudržnosti visegrádských zemí. Zprávy NTD, Praha.